Okolí veřejného prostranství Kociánka v Ústí nad Orlicí bylo dějištěm každoročního klání dětí v poskytování první pomoci. 8 družstev prvních a druhých stupňů svedlo boj o první místa v oblastní soutěži Mladý zdravotník. Soutěž má dvě kategorie, pro první stupně, které se zúčastnilo 5 družstev, a pro druhé stupně, ta měla pouze 2 družstva. Do tohle kola se probojuje ze základních kol, které probíhají na základních školách. Dneska je tady 5 desítek vlastně soutěžících, družstvo tvoří zhruba 5 dětí, soutěží mladší a starší žáci. 8 stanovišť bylo rozděleno na oddechová a soutěžní. Jedno je standardní stanoviště s obvazovým materiálem, 2 jsou na první pomoc improvizovanýma prostředkama, další stanoviště je obvazová technika a transport raněných. Na soutěžních stanovištích museli děti prokazovat své znalosti z první pomoci při ošetření různými poraněními. Přitom mě bedlivě pozorovala porota, která poté jejich počínání odborně hodnotila. Musí se ho vyptat, co se přihodilo, jak to přihodilo, jestli má třeba možnost zavolat domů rodičům, jo, jestli sem někdo přijede, když přijde záchranka. Mezi soutěžícími druhého stupně byli také zástupci místní základní školy Třebovská, kteří museli projít stejně jako všichni ostatní i ze znalosti obvazové techniky, dopravy postižených, ale i znalosti z dopravní výchovy. Jsem velmi spokojen, zatím mě nic nezarazilo u toho hodnocení. Místní zástupci v kategorii druhého stupně nakonec skončili druzí. Na prvním místě se umístilo družstvo ze základní školy Javornického Vysoké Mýto. V mladší kategorii pro první stupně se na prvním místě také umístilo družstvo z Vysokomýtské základní školy. Vítězové z tohoto kola postupují do regionálního kola Pardubického a Královéhradeckého kraje, který pořádá náš oblastní spolek 30. května tady v Ústí nad Orlicí na veřejném prostranství Kociánka. Pořádání regionálního kola se do Ústí nad Orlicí vrací po 2 letech.